A sklidněte se. Nebo půjdete do guláše. Fuh. Sám. Fuh. Tak jo, kamarádi, kamarádky, já to pomalu, ale jistě zapnu a vrhneme se na to. Tak, chat by mohl fungovat a pomalu bychom mohli začít streamovat, live streamovat, to je jedno, jak to nazveme. Dneska je to, ten je řek po každý, takový znenadání, tyjo, tady slunce, jak svítí. Fuh, samotný. Dneska je to opět tak nějak náhle, ale večer mít čas určitě nebudu, mám teďka chvíli čas, takže si tak na těch 40-50 minutech zahrajeme a zkusíme zase udělat nějaký zajímavý questík, protože už celkově, kamarádi, celkově už se v této hře tak nějak blížíme do zdárného závěru, do zdárného konce, finiše Petra Vaniše. Tam toho ještě dost. Jde jako co dělat, co nedělat, ale bavíme se hlavně o hlavní příběhové linii, o té hlavní dějové lince, ale ty vedlejší questy už nám pomalu dochází, už máme objevenou celou mapu světa. Teďka poslední livestreamy zabijíme mytologický potvory, což je ale super, že jo, ten Minotaur, posledně Medúza, jo. Dneska mohli bychom ještě zkusit někoho najít, někoho zabít, máme kamarádi pomalu nahraných 100 hodin této hry. Tohle je nějaký 38. livestream, 38. záznam. Vy co koukáte na YouTube, to už to prostě 38 záznamů, tyjo, kolem té hodiny vždycky. To prostě, ten značí, jak tahle hra je superová, dobrá, luxusní, vakinální. A nevím, jaká ještě, protože tak dlouho u málo které hry jako nahrajete přes tu stovku hodin. A že vás to furt baví, že to nehrajete z takového toho hráčského donucení, že si řeknete, ty vole, už to dohraju, chci tu trofej, nebo prostě chci vidět, jak to skončí, mě to furt baví, ty vole, furt mě ta hra baví. Hopili, zdravím tě, kámo. A dneska to máme, jakože v podvečer je 18 hodin 20 minut, což je u mě, u mých livestreamů jako poměrně zvláštní čas, většinou streamujeme vždycky kolem té 22. hodiny nebo později. Ale já věřím, že nás sem pár přijde, na chvilku pokecáme, uděláme aspoň jeden nějaký větší zajímavý questík nebo něco a tak dále. Takže, my jsme zabili Minotaura, zabili jsme Medúzu. Je tady ještě přímo Kyklop. Něco jak kdyby obr. My jsme už jednoho Kyklopa chtěli, že ano, zabít. To se nakonec ukázalo, že... Ne, kurva, počkat, špatně, tady máme něco vyšetřit. Tady tomu člověku prostatu už asi ne. Tak půjdeme tady po stopách kečupu. A je tady přímo i někde Kyklop. Ale to fakt jako absolutně nevím kde, jak, proč, s kým, s čím. Tady je náčelník klanu a blbostí. Makavej šešeše, zdravím tě. Jak to jde, pozdravujem zo Slovenska. Hele, jde to dobře, dneska jsem si udělal radost, protože při tréninku ramen, i když jako už se cítím tak nějak polámaný, vaginální, bolavej, tak jsem dal na tlaky, vy co mě sledujete na Instagramu, tak už to asi víte, na tlaky s rovnou tyčí v sedě jsem dal ze 112 nebo 113 kilo tam bylo, dal jsem dvě série po pěti opáčkách, pěkně na procítění, jo, žádná v piči technika, tak, že to mi jako udělalo radost, samozřejmě není to žádná extra jako raketa, ale jako na série 112 kilo je, si myslím, že není vůbec špatný. Takže teď si mám fajn, kámo, dneska mě ještě teda čeká práce a dodělávání nějakých věcí, pičoviny kolotoče, ale to patří k životu, víš co, je léto, musím se víc ohánět, protože samotný fitko teďka je jasný, že nevydělává tolik, jak má, takže o to víc musím řešit klienty a věci a tak dále. Jak se nechat upéct v peci, prsty v piči a tak dále. Tak.
Dobře, nějaká, ty vole, ale tam mi ubrala jako celkem dost HP. Ale my jich ubereme víc. No a i zo Slovenska mám spoustu klientů, nebo ne spoustu, ale mám tam pár klientů, pár svěřenců a svěřenkyň. Přece jenom, jak nezabiju tady to. Přece jenom Slovensko je kousíček od nás. Bum! A teď jsme se netrefili, nevadí, tohle to děláme takhle. Nevím, co ten tuhej kořínek. Tak. Přečtu, co píšete. Ty vole, další se tady objevil. Jsi frajer, třeba makat a keď to nebolí, tak to neroste. Já keby som od teba... idem na trénink s tebou. Kámo, Slovensko je samozřejmě daleko, jo, ale už za mnou párkrát přijeli jako i borci ze Slovenska si zacvičit, pokecat a tak dál. Nebylo jich teda moc, jo, spočítal, je to jednociferný číslo, ale jako i ze Slovenska za mnou přijeli lidi, jo, prostě udělali si bilet, jo, přijeli prostě, pokecali, pak se tady podívali po okolí a tak dál. Tu možnost tady máš, já budu velice rád, zacvičíme spolu a jedno s druhým, však to znáš. Luboši, zdravím tě. Hele, dneska, Luboši, nějakou mytologickou potvoru, jestli tam ještě, vím, že je tam někde kyklop, jako jo, tak jestli kyklopa dneska zkusíme, co, kámo, kilnout, já jenom dodělám tenhle questík, jinak ještě jednou tě zdravím. A klidně bychom něco mohli, jako, zas roztrhat nějakou mytologickou, ty vole, mytologickou svině, jestli se teda dostaneme tady z jeskyně. Já se těším na nový Call of Duty. Budeš mít tu sběratelku? Asi ne, kámo. Jako to Call of Duty vypadá dobře, asi si ho pořídím, ale sběratelku asi ne. Já chci sběratelku Death Stranding, Final Fantasy 7, Remaster a tak dál, ale to asi ne, no. Slovensko-Česko spolu, kým nejde OK, tak se pozabíme. Jo, když, já, jasný, no tak. Hele, taková ta rivalita, když aspoň trošku zdravá, tak je to dobrý. Je fakt, že v tom hokeji a ve fotbale to je kolikrát až moc agresivní. Ale rivalita ke sportu patří, jo. Ale jak říkám, někdy je to úplně zbytečně až moc. Ale jinak jsme bráti a jasný. Carlos, jdu dělat šoférák a dokud všechno půjde tak, jak má, tak jednou zacvičíme. Ale jedině, když přijede Michal Kong, no, ten už teďka zase nakecal, že přijede, pak vždycky se odvolal na něco. A tak, zase víš co, chceme přežít ten trénink, jako, jo? Jako já už pomalu stárnu, ale ještě pár let tady na tom světě bych chtěl být. Takový pašik tady obětovaný, ty vole. Škoda vepřovýho. Tak jo, Lubo. Zkusíme teda najít nějaký ten, opičáky nechceme, no chceme hlavně přežít, ve zdraví. Podíváme se, jestli je tady teda nějaká ještě mytologická potvora. Na ostrově Lesbos byla ta medúza, že jo? Je tady ještě něco nějak vaginálního? Labirint ztracených duší, tam jsme vlastně byli. Hej, já si pamatuju, že úplně na začátku hry jsme to měli zamčený, ale... Z té Kefalonie, když jsme odjížděli, tak tam přece taky bylo tady, nebyl to tady ten ostrov, zapomenutý ostrov, hej, nebylo náhodou tady nějaký, úplně náš první livestream, nebo druhý livestream, nebo třetí, no, na tom začátku, na tom ostrově jsme pár hodin strávili, ale ty vole, nebylo tam náhodou zrovna něco, jako nějaká potvora. Já si na 100% jsem jistý, že jsme přišli do nějaké jeskyně, a že jsme tam slyšeli nějaký zvuky, nějaký jako nelidský nebo zvířecí zvuky a že nám to tam napsalo, že dveře nemůžeme otevřít, ať se vrátíme později, něco takového. Jinak chceš, co streamuješ, nějakou kartu na stream, či len čistě na PlayStation 4? Těž bych tomu chtěl streamovat, keby si poradil. Velká vďaka. Kámo, úplně já se tady v tomhle poměrně barbar, já streamuju přímo přes PlayStation, tam nejsou ty rozhraní, ty jako věci a tak dál, ale dělám to takhle, čistě takhle jednoduše.
jeskyně na zapomenutém ostrově. Hej, to je ono. A tady podle mě byla, od Buffalo byla nějaká potvora. Jo, to znamená, to spíš si nech poradit fakt od nějakého frajera, co streamuje jako pořádně, a to mám jenom jako zábavu. Čiže webku máš těž, jo, je to přímo PlayStationovská webkamera i se zvukem. Vidíte? Ale já se tam nemůžu dostat, jak to? Tenkrát v Hollywoodu, kámo, jsem viděl, má na to přímo recenzi, tak se podívej na YouTubeku. Přímo jsem o tom natočil asi 12-15 minutový video, tak nějak, takže tam o tom mluvím. Je tam opravdu Sfinga, jo, ale já se tam teda asi, senka se ještě nedostanu, že? A pak ten kyklop. Tak očividně tady se nedostanu, tady je to ještě zamčený, nebo nevím, co mám udělat, aby mě to tam pustilo, ale... Tady teda ještě bohužel. Mně se to taky hodně líbilo, tenkrát v Hollywoodu je superový film, superový. Byl jsem na tom v kině hned jako v den premiéry a užil jsem si to. A to na rozdíl ještě od spoustu lidí, jako jsem tam znal trošku tu mytologii kolem ty historiky, protože se zajímám o historii filmu, takže vím, co bylo v Americe v 50. 60. letech, aspoň nějak. Hej, tak to je škoda. Tak to uděláme jinak, Lubo, kámo. Podíváme se, jaký tady máme úkoly, jaký tady máme questy. Odysseane. Bohové Egejského moře. To asi teda ne. Je tady něco? Hrdinové kultu, stříbrná žíla, svět a postavy. Svině na víně. Najdi zásilku okru. Úkol Bůh mezi lidmi, abys odemkl kyklopa. Klobouk dole, těž, co se... Jo, díky Makavej. Takže Luboš píše úkol Bůh mezi lidmi. Jdeme se na to podívat. Bohové Egejského moře. Pád pevnosti. Je možný, že ten úkol jako ještě nemám, anebo že už jsem ten úkol udělal? Já si nejsem jistý, jestli jsem ten úkol už náhodou, kámo, neudělal. Mi to něco říká. Mě to... Co je tady? Starobylá výheň, tam se vylepšuje ten. Tam se vylepšuje meč. Ostrov Kytéra, jdeme se podívat. Že mám za to, že jsem, Lubo, úkol Bůh mezi lidmi, ty vole, dělal. Nebo něco mi to říká, nebo něco to. Tak najdeme ostrov Kytéra. Ostrov Thanos, vole, Euphobia, Skyro, Lemros, Lesbos. Chaos, Hydra, Heil Hydra, Kos. Kytéra. Ty vole, tady toho je. Tady toho je. Hele, Lubo, a který je to úkol, to asi nevíš, že? Bůh mezi lidmi, ty vole, Lubo, kámo. Díky, díky. Možná díky Lubovi. Dneska zkusíme zabít kyklopoida. Bůh
mezi lidmi. Boj mezi lidmi. Jinak už za chvilku vychází ta hra Greenfall, nebo jak se to přesně jmenuje, nový RPGčko, vypadá úplně luxusně. To bude asi hra, kterou budu chtít i hned koupit a hrát. Ta se mi hodně zamlouvá. Tak jo, jdeme se podívat na tenhle questík a uvidíme, co nás tam bude čekat. Ostrovky Téra, bůh mezi lidmi. Stejně nechápu, proč jako i v této hře je ta Sfinga, že když byla v předešlé hře jako což o to, no to nevadí. Ale tak přece jenom možná si ulehčili práci, když to dali po se Sfingu, protože už byl v předešlé hře. Tak, 100 metrů před námi tedy máme tento questík. Objevuješ novou historickou lokaci, poutní místo. A jo, tady se lidi k něčemu modlej, že? Nebo něco. Tak schválně. Ahoj, snupičku. No, ty jsou... Ježiš, to je lásky. Ty jsi naše cíva, cíči milující. Hodnej snupiček. Tak. Jeho bůh je Malaka. Rouhačka plíseň na afrotině posvátné půdě. Tak, pomůžeme. Zasluhuje to. Tvůj bůh zní zajímavě, tvůj bůh zní uboze. Dobře. Dobře. Bůh mezi lidmi, nový úkol. Dobře, takže teď máme osvobodit nějakýho MP čokla. Dobrý, to nebude problém. Zabij Polemarcha. Dějte se, jsme se sem vplížili. Tohle bude na pána. Za denního světla ať tě ani nepoznávám, jsem hezčí Aldo. Jinak zdravím tě. Tak. Osvobodíme tady teda panáčka, zkusíme nepozorovaně, ať tady nemusíme bojovat. Sotva to Karlo to řekl, ne dobrý. Máme ho ještě doprovodit do bezpečí, no tak snad to zvládne. Uteče. Dobrý, to máme. Dvolfik KK, zdravím tě, nebo Dvolfik K. Tak, promluvíme si s ním. Hraješ i hry bez českých titulků, nebo zvládáš angličtinu u her? Marťo, zdravím tě, hraju i bez českých titulků. Hele, to je, já už jsem to říkal několikrát, ale stačí Wolfík, jasný kámo, jasný Wolfíku. Marťo, já anglicky umím tak nějak rozumně, jo, tak jako lehce průměrně, spíš podprůměrně, ale jako anglicky já umím, já rozumím, já blbě jako dokážu mluvit s někým, ale popravdě jako já zvládnu jakž takž i filmy, jako jo, se dívat, když jsou v angličtině. Samozřejmě, že prostě počkám na titulky, abych si jako film užil, protože si film chci užít, ale já tomu jak kdyby jakž takž rozumím. Jen nemám výslovnost, protože jsem se angličtiny neučil, já jsem se učil ve školách, prosím vás kamarádi, německy, já umím německy, no asi tak jak anglicky, jo, ale umím trošku německy, jako německy bych se až tak domluvil. Prostě, takže moje výslovnost angličtiny je jako v řítí, ale jakž takže rozumím. Takže tak,
jo, nejsem úplně jako barbar, že bych nerozuměl prostě, ale špatně. Takže tak. Emperor si bůh, není žádný bůh, je to uprdele, není to žádný bůh. Dobře, pomůžeme jim. Tak jo, tak jsem zvědavý. Ale nejdřív. Protože já třeba nestíhám pomalu ani ty české titulky na to, že ještě překládat anglicky. Jinak zdravím Mohelnici ze Zábřeha. Zábřeh, kousíček, kámo. Jako já se musím soustředit, když je anglická hra, tak potřebuju mít ideálně titulky. Jo, v té mluvě je to pro mě horší. A z těch titulek jakž takž, jako vím. No. Já jsem se zase učil iba ruštinu na škole, keďže se nic jiného vybrat nedalo, ale vím anglicky, rusky plynulo a teda se učím italsky. To já moc ty jazyky, jako víš co, mě to moc neříká, ale jako proč ne, no. Já hodně lituju toho, že jsem na základce angličtinu flákal. Ahoj, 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 obluďáci moji. No to mám radost teda z vás, no. Za chvilku tady bude epický fight. Skvěněte se. Aha, kotouč, fakt že jo, potřebujeme další kotouč. Počkej, úkol byl dokončen a teďka novej úkol, jo. Bobku, sklidni se. Bobek je teritoriální pes, ten potřebuje, víte co, mít všechno to. Ale no, kamarád, seš, no to píč. Počkej, tohle ale není ten kyklop, ne? Boje. Dobrý. Takhle já hraju občas aj po večere. Tebe nechci zabíjet, kámo, jsem tě trefil nechtíc, prosím tě, utíkej. Tak, dobrý. Ne, kožák nějaký, kožák šílenec. Dobře, zabijeme ještě tady lovce, odním kožáka. Já vím, že je to korax, ale prostě rozumíte. Hej, proč po mně tady aj útočí ty vole lidi? Jako což o to, no tak je killnu, ale... Kožák! Už si to dávám, vole, jak párek. Tam je další lovec odměn. Kurva, po mně těch lovců jde jak svině, já už totiž začínám být i vysoké, na vysoké noze, jako v tom žebříčku. No a celkem dost HPček, kožák, a kdo je tam ten další? Dorky průsvitná. Hele, to je ta, co je na prvním místě, ne? Nebo ne? Jsou taky killnem, no. To se dá dělat. Dobrý. Tak. Wow, ona je rychlá, ty vole. Snupičku, sklidni se. Tohle je taková kulturní vložka, víš co, zabíjet lovce odměn.
Ta kámoško, ale už bys pomalu mohla umřít. Dobrý. Tak, potvrdíme zabití. Ona měla nějakou luxusní helmu. Dobrý. Tak, Dorky plus Whitnimer 2, už jsme na třetí úrovni, kamarádi. Kde je vlastně první teďka? Zas nějaký novej. Sarpedon z Jasanové plány. Dobrý. A ještě tady. A ona měla nějakou novou luxusní helmu, že? Tak se podíváme a dokončíme questík, ať můžeme nějaký klopa. Se mi líbí taková koruna. Prostě koruna krále. Tak, to bychom měli. Jdeme zpátky k tomu MP Čoklovi. Tak kámo, už mě doveď k Klopovi. Hele, jak se nese. Zatím pokračuju dle plánu, výtečně. Ty vole, čo by som dal za trošku relaxu při hraní her, vol, keď odejde počítač vďaka požáru, tak je to na prd. To by zhořel počítač. Vidíš, PlayStation by nezhořel. Pochybuju o tobě, věřím v tebe. Aha. Tak to by mohlo být ono, kamarádi. Přiznám se, že já vůbec nevím, jak ten Kyklop tady vypadá. Meduzu jsem viděl, že jo, na plakátech a takhle. Ten Minotaur byl suprovej. No a teď uvidíme ty pičo 10 km. Tak to tam teleportnem. Zapomenutej ostrov. Tam jsme teďka byli. Že je to ono, ty vole. No jasný. To je, kamarádi, to tam, kde jsme teďka byli, jak se nám tam neotevřely ty dveře. Tak jo. Po necelé půl hodince můžeme jít na Kyklopa. Buďte tam hodně. Nebo půjdete do guláše. Snoopy! Snoopy! Chodidu. Achaj, miláčku. No, no, tíčeš. No, tíčeš. No, jo, no, jo. No, jo. Buďte hodně. PlayStation by ten požár jen způsobil. Přesně tak, ale sám by nezhořel. To je ten rozdíl. Maxi bez! Čivavý mají pré, ty vole, dělají bordel. Tak. No. Snoopy, sklidni se už. Já jdu zabít Kyklopa, kámo. Nech to. Já se teď musím soustředit, budu zabít Kyklopa, Bobíšek, to sami. Ale klidně hajný, buď hodnej. Sousedovi začala hořet chata a mě to začalo těž, sice iba střecha, ale pod střechou jsem měl elektroniku, keďže jsem se stahoval z města trošku na relax a hold, spravil jsem chybu, no. Nevadí, mají mi donést peníze z pojišťovny, tak opravím chatu a koupím PlayStation. To zní rozumně, kámo. To zní rozumně. A aspoň, že jsi to měl ty jako pojištěný, víš co, ty vole, jakože ty peníze nějak uvidíš, jako to. Co ty vole, to je jako štěstí v neštěstí, že jo, aspoň takhle. Tak jo? Jsme tady? Bobíšek to je. Pán domu. Utajení, můj příteli, bez přestajosti. Pohyb převlek, abych odradil ty, kteří uvnitř dají slávu. Počítač byl sice firemní, ale tak vela toho
nezmizel. Začal jsem rád, no tak, ale mně se nic nestalo jako to, no. Whatever's inside, I'm ready. My brothers and sisters! Tak jo. Jdeme se podívat, jak to vypadá. Ten kyklopoid. Říše věčnosti, dům bohu. Ten kyklop je finální boss, ne, to je jenom prostě vedlejší mise, kde jsou mytologické postavy z Řecka. A tady jeden z nich. Dva livestreamy předtím jsme zabíjeli Medúzu a Minotaur, ty vole. Ej, ten je taky drsnej, jak musí jít oko. Tak to vypadá dobře, ty vole. Hej, jako, ale i graficky je strašně dobře udělaný, že? Půlka HPček v prdelích. Hej, trefit ho do oka. To nebude jen tak. Jak si zakrývá to oko, ten parchant? Wow. No já jsem se netrefil. Ty pičo, on dělá jakýsi rychlý pohyby. Vole, já umřu. Vyléčíme se, dobrý. Hraješ na PSku ještě s Fitka nebo už dlouho ne? Kávo, už tak rok a půl ne. Teď, hele, my, rok a půl ne a to pak už jsem toho nechal, protože už jsem neměl vůbec šancu a teďka rok už to je absolutně ve Fitku bez šance. Teď jsem ho trefil do oka, opravdu jsem mu jednou tolik. Ne? Vem si, že já jsem neměl čas ani na to Nintendo Switch hrát. Něco se děje? A do prdele. Si bere nějakou erotickou pomůcku. Malaka. OK. Teď jsem ho trefil taky do oka. Dívej se. Aha. Aha, když ho trefíš do oka, tak ho ochromíš. Jo, to prdele, to bolelo. Wow. Trefil jsem ho? Trefil. Ty vole, hele, dvakrát zase se ho trefil do oka. Teď máme štěstí, teď jsem ubral HPček jak kráva. Ty vole, teď to vypadalo. Wow, wow. Já to mají dobře udělali, jako i graficky ty pohyby na to, že je to jenom vedlejší quest. Tak si s tím fakt pohráli to jako klubouček, ty vole. A wow, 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 wow. Hele, už bude mrtvej. Malaka. Wow. Tak jo, jdeme to s ním skoncovat, kamarádi. Kyklope.
Bylo mi ctí. A ten byl dobrý, dobře udělaný jako vizuálně. Oko za oko, dostali jsme trofej. Propůjč nám zrak, abychom mohli dolížet na svůj odkaz. To bylo jako to? Jablko z Edenu? Nebo asi nevím. Jo! Jablko z Edenu. Tohle se mi líbilo, kamarádi. Tohle bylo fakt hodně dobrý. Palice Kyklopa, podíváme se, jak je dobrá. Ale tohle bylo super. To mají dobře udělané, ty vole. Mapa není dostupná, dobře, vylezeme nahoru. Ty vole, to bylo easy. Já už totiž jsem vylevelovaný úplně na maximum, víš, já jsem prostě chodící zbraň, do toho hrajeme na nejtěžší obtížnost, ale jako i tak už si to dávám jak párek, jo. Ale jako ještě tak 10 levelů zpátky by mě třeba na dvě rany zabilo, jestli vůbec, možná jenom na jednu. Kurva, kam mám pál? Všimli jste si, že jsme zabili všechny tady ty mytologické potvory na jeden život? Dobrá práce, Lubo, díky moc. No a příští livestream teda dáme tu Sfingu. Já i tak to jo, a to vpravo dole, ty helmy, co znamená? To je právě, že jsem hledaný, že po mě jdou ti lovci odměn. Jdeme se podívat na tu sekeru, co jsme dostali, nebo co to bylo? 2900, 2700, tak. Dívej se, tohle je o mnoho lepší. Takže teď máme 2961, 2961. Tak, máme tady něco, co je silnějšího. Ale ne, právě já streamuju teďka, protože já pak absolutně už nebudu stíhat a musím dneska makat a dřít a kakat, to je ono. Poškození proti elitám a bossům. Tak to dáme. Věc si jich zabil, už by si měl mít safe přece, alebo kupec to vyřeší. Vávra to vyřeší. V prvé řadě. Huch. Takže už nám teda zbývá jenom jedna jediná potvara, jo. Pak tam budou ještě bohové, keci. Lubo, jako jací bohové, jako řečtí bohové, jako Poseidon, Ares, Herakles, je polobůh, dobře. To by bylo taky zajímavý. Prometheus. Když to je bůh čeho? Bůh ohně a ještě čeho si, že? Prometheus. Zeus, já se právě ptám, já nevím. A tak to zní dobře, ty vole. Takže před náma je ještě... Sorry, ty se osto... Nějaká Sotirie, Furie, Ostrostřelkyně, nějaká Jiskra. Tady nějaký dědek, Tkadlec, ty vole, Koní. Z Blickerberry, nějaký pisk a na prvním místě je tady Sarpedon z Jasanové blány. Tak a kultisty, když se podíváme, kamarádi, tak už máme víc jak polovinu vyzabijenou. No. A tady to je vlastně naše sestra, Deimos. Jsme dobří, no a dneska 40 minut máme za sebou, zabili jsme dalšího bosáka a aspoň chvilku jsme tady spolu pokecali a jedno s druhým. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Ještě jednou díky, že jste tady se mnou byli, kurva, to je tričko, co? Ještě jednou díky, že jste tady se mnou byli a hele, na 90% pojedeme v neděli večer v kecací livestream, že jo, to už je takový pravidelný. Jestli zítra je pátek, jestli zítra nebo v sobota, uvidíme. Uvidíme, to nebudu slibovat. Za 3 minuty vyjde na YouTube jedno video, záznam z Assassin's Creed a včerejšího a z největší pravděpodobností, kamarádi, zítra, tedy v pátek, vyjde nový Ask na YouTube, kde byly hodně zajímavé otázky, hodně dobré otázky, takže zítra, kdyby nebyl live stream, nemusíte smutnit, protože bude půlhodinový Ask, kde fakt jako jsou některé otázky fakt vytříbený. Takže tak,
Ještě jednou díky, mějte se a ahoj. Čau. Já nevím jak vy, ale mě teda tady tenhle přišel možná nejlepší. Když ta Meduza byla taky dobrá, i ten Minotaur, jako všetci měli něco do sebe, ale vizuálně to je fakt krásný, jako ti bossové, dobře udělaný, pohyby, všechno. To se mi fakt líbilo. Tak jo, ahoj.